opry, udělám video. My jsme na rozhodně, která má Ďurka Terno a bojím se, má zavrat. To není moc směšné. Tu je vidět až dole. Kruci. Mám zavrat. Cena provoz dalekohledu. Já se chtěla podívat tu tma. Ale to je opačný konec. No, smart of. Smart je nějaký malinký, vole. Smart je někde. Jsme na rozhledně bylo. Ten už ne. To je nepříjemné. To je také blu. A prší tu. Fouká tu vítr. Všem doporučujeme. A prý je tu dnes vstup zdarma. Já se bojím, víš, jako, co posrala. Běž první. Tak ty běž první. Já spadnu na tebe, já jsem prostě. Je to tu úplně průhledné až dole. Jsme na rozhodně bílou. A bojíme se jít doma. A pomoc. Ono ty schody jsou také průhledné, fuj. Fuká nám vítr na hlavu. Vlajou nám vlasy. Měli jsme si vzít security sebou. Ne, běž rychle, než nás to odfuk. Nemůže jít rychle, se bojí. My tu jde... To je takový vysílač a my jdeme venkem. My jdeme venkem a... A není tu žádné pevné dno. Pod náma je Ďura. Fuká vítr. Pomoc. Hasiči už jedou. Pro nás tady. Je tu celkem dobrý výhled. Tady přijde hasiči, bylo tak bys... Není. Posraná strach. Moc toho vidět, ale... Sacho tu není, to nevím, co se dělá. Fuká vítr. Jsou tu ptačí bobky. Jo, no, tak musíme i jindy tu přijet. Jsme v Bílu. A je tu i smart. Tady je taky malinký. Napíšeme tady Bílá jsem tu. Byli jsme tu, doporučujeme všem vstup zdarma. Je tu i ve všední dny. Ne, je to říkám. A i starý dní. 16.30. Pomoc. Nemusí to být rouška, jsme venku. Ty letíku ten bolt. Ježišmarja, dolů to je horší než nahoru. Byl mírnější jak toto. Bolt vě, že není taková problém. No, fakt. Je to i zdarma. No, dokola. Dokola tak. Ale plné asi, ne? Ne takové, aj skleněné. S džurama? Jo, úplně s džurami. Pozdravujeme. Stále je tu smart, už je blíže. Chudáček. Já se přijedu až k tomu. Je tu stále. Je tu stále. Černotu knižnici.